Kdo je voice actor Lucie z GTA 6? Tohle je věc, která se posledních pár dní řeší snad na celém X-ku, proto my se v tomhle videu ukážeme, co všechno našli. První teda k tomu, kdo je voice actor Lucie, neboli ženské protagonistky z GTA 6. A k Lucy nejvíc sedí Manny L. Perez, neboli herečka, která byla i v hodně filmech. A my se teď ukážeme, jak na to lidi přišli a proč by to mohla být ona. První tady máme ukázku, jak zní její hlas v GTA 6 traileru a potom jak zní vygenerovaný přes AI a myslím si, že to je dost podobný. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Trust? Trust. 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 Já si jako myslím, že nějaká podoba tam je a docela podobný to je, ale tohle není jediný důvod, jak na to lidi přišli. Dále totiž Manny L. Perez, neboli voice actor Lucie, což si teda aspoň myslíme, tak byla na podcastu, kde se jí ptali, na čem teďka pracuje. Ona tam řekla, že o tom nemůže mluvit. Různě se jí ptali, jestli je to film nebo jestli je to nějaký seriál. A ona řekla, že o tom prostě nemůže mluvit, že ty pro koho dělají, tak si hodně potrpějí na NDA. A víme, že Rockstar si na to hodně potrpí. A tohle hodně sedí k tomu, že by mohla pracovat pro Rockstar. Is there anything, just a smidge, that you could give us on what you're doing right now, that you're on the set of? What I'm doing right now, it's big, but NDAs. That's all I can say. I got you. I understand. Okay, is it a TV show or a movie? I can't even get into that. Action comedy? Man, I wish I could, but I like making my monies and they love NDAs, so. I totally understand. All right, so we're gonna, you know, yeah, maybe something will slip, and then we'll be out with that. But I can't pull it out of you, I understand that. You got your guard up, I know how it is. So, all right, so. Takže když si tohle spojíme dohromady, tak už nám vychází, že by to vážně mohla být ona, ale máme tady ještě více věcí, takže tohle není všechno. Ještě než budeme pokračovat, tak připomínám, že hodně z vás mě nasleduje na Instagramu, Twitteru anebo dalších kanálech, takže to určitě můžete napravit. Také se můžete připojit na můj Discord anebo použít support creator Vajdy a my už jdeme zpátky k videu. Dále totiž řekla, že poslední dobou se snaží svou kariéru zaměřovat spíš na voiceover a taky motion capture, neboli dvě věci, které se používají při tvorbě her, jako je třeba GTAčko. Pokud nevíte motion capture, tak to jsou vlastně cutscény a vlastně jsou v takových těch oblecích a nahrávají cutscény. A voiceover, to je dubbing té hry. But right now I've been transitioning my career into voiceover and motion capture. Okay. So. Dále si můžete poslechnout záznam hlasů z traileru a poté taky záznam z hlasů ze seriálu, ve kterém hrála. Only way we're gonna get through this is by sticking together. Next time you want to joke around, try being funny. I'm gonna need you to take a few steps back. Don't be an idiot. Takže si myslím, že je více než jasný, že Manny L. Perez je voice actor pro Lucy z GTA 6. Ještě se můžeme podívat, že voice actor Michaela, neboli Ned Luke, byl nalezený 8 dní po traileru, ale Lucia, neboli Manny L. Perez, byla nalezená až 19 dní po traileru, takže to trvalo docela dlouho. A myslím si, že oba teď mají své ikonické hlášky. U Michaela to je Why Did I Move Here, což si myslím, že všichni známe a určitě to je věc, kterou nechceme slyšet, když Rockstar něco vydá. A u Lucy je to zase Bad Luck, I Guess, což byla věc, kterou jsme zase všichni chtěli slyšet. Ale tohle není všechno, o čem lidi spekulují ohledně Lucie, protože potom tady máme ještě tuhle borku, kterou jsme všichni viděli v traileru. A hodně lidí si myslí, že to je Lucie, ale hodně si zase myslí, že to Lucie není. Proto si to teďka všechno řekneme, abyste měli jistotu. Ještě takový fun fact, než se na to vrhneme, tak tohle je nejpřehrávanější scéna z celého traileru a myslím si, že asi všichni víme proč. A podle mě to určitě nebude hledání, jestli to Lucie, ale bude to něco trošku jiného. Myslím si, že všichni víme co. No každopádně my už jdeme k tomu, jestli to je Lucie nebo není. První se teda můžeme podívat, jakým se tam se otáčí, ale myslím si, že podle tohle to úplně poznat nemůžeme, protože to jsou úplně jiný situace. Přece jenom v tom vězení je znuděná a na té party se zase baví, takže je jasný, že na party se bude chovat úplně jinak než ve vězení. No každopádně, když se na to podíváme,
tak je teoreticky možný, že tohle by mohla být Lucie akorát s make-upem, protože i když se podíváme třeba na naušnice, tak nosí úplně stejný naušnice. A co se tohle týče, tak taky můžeme vidět, že má tu pihu pod okem. Jasný, nejsou tam ty ostatní pihy, ale je hodně možný, že má zakrytý právě tím make-upem. Dále se můžeme podívat na vlasy, které nejsou teda úplně podobný, ale můžeme se přesunout ještě k líkům, který tady teda bohužel ukázat nemůžu. Ale mohli jsme tam vidět už upravenou variantu Lucie, kde testovali customizace postavy. A měla tam právě stejné vlasy, jako má ta týpka v bikinách. A teď přichází otázka na vás, myslíte si, že to je Lucie nebo není? Tohle otázka, na kterou asi já za vás odpovědně nemůžu, protože nemáme úplnou jistotu, ale za mě to Lucie je, přece jenom kdo jiný by to byl. Takže podle mě to Lucie je, ale pokud si myslíte opak, tak to můžete napsat do komentářů a můžete tam napsat třeba, proč si myslíte, že to Lucie není. Taky můžete dát odběr, pokud to ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak se můžete stát členem. Členové si teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.